Banky mají záznam, kde jsem byl a co jsem vzal, kde jsem platil kartou, kolik jsem tam nechal. Vědí, co kupuji, kdy a na jakém místě. Každý můj nákup je uložený v jejich systému. Prodávají ta data dalším velkým firmám a pak mi nabízejí věci, které už znám. Stačí jednou zaplatit a je to v databázi. Od jídla po oblečení všechno se tam nachází. Vědí, kde jsem byl, co jsem jedl, co chci. Proto mi všude zobrazují reklamy. Nejde o pohodlí, jde o kontrolu. Každý můj nákup jim dává další údaje. Nechci, aby banky znali celý můj život, proto vybírám hotovost a omezuji karty. Nějaká data o mě mají, to vím, ale méně než o těch, kteří platí jen digitálně. Nechci být v jejich databázi, kde je každý můj nákup uložený. Hotovost znamená víc soukromí, karta znamená víc sledování. Nechci být v jejich databázi, kde je každý můj pohyb zapsaný. Čím víc platíš kartou, tím víc o tobě ví. A já nechci být zboží v jejich systému.